děti, doufám, že vás to dneska znovu bavilo. Matematika je konec konců velice zábavný předmět a zítra máme sportovní den. A jo, zítra máme sportovní den, to není vůbec žádný vyučování, jenom sport. Já nevím, proč z toho dělají takové drama. Já mám osobního trenéra od té doby, co jsme byli 4 roky. A zítra je sportovní den, tam můžu Hance ukázat, jak jsem skvělej ve sportu. A kdo to potřebuje? My bychom měli mít matematický den. To by bylo něco. To by mě bavilo. A mě se ale nikdo nezeptá. Dobrý ráno, děcka. Ahoj, Hanko. Ahoj, já už jsem tak nervózní. Za chvilku začínáme. Proti komu budeme hrát? No, já myslím, že budeme hrát proti jedný z těch ostatních tříd. No, já vás teda budu pořádně podporovat. Tak co? Už jste nachystaný? No, tak já každopádně. Ale podívej, co to má Tessa. Dobré ráno. No, to bylo jasné, že se za mnou všichni budou otáčet. Mám nejkrásnější věci. Na co to máš? Teď máme dneska jenom sport. Ach, no tak to je snad jasné. Sportovní den, tak tam budou různé disciplíny. A na každou disciplínu mám různé outfity. A vy tu budete běhat v jednom oblečení celý den, to je nechutné. Tak já myslím, že bychom měli asi radši do tělocvičny. Tak, tady jste všichni z 5. A. Proti vám bude hrát 5. B. A to jsou naši protihráči? To je Davidova třída. A podívej, tamhle sedí. A ta holka je zase u něj. Ona s ním chodí do třídy, to jsem nevěděla. Tak děti, jděte se nachystat? Tak, everybody, kde jste všichni? Já jsem pan kouč a můžeme začít. A můžeme začít vybíjenou. Vybíjenou, no to jsem samozřejmě připravena. Tak 5A tady left a 5B tady right. Oh, myslím, že tenhle outfit je úplně perfektní. Tessa, co to máš na sobě? No tak se podívejte, to je můj dres na vybíjenou samozřejmě. Vy vůbec nevíte, vy se v tom vůbec nevyznáte. Můžeme začít. Tak, Davideš, můžeš začít. Dobře, tak já začínám. No já myslím, že to je úplně pitomý. David mě ani nepozdravil. No nejsme už spolu, ale mohl aspoň říct, ahoj Hanko, jak se máš? Haha, jsi venku. Haha, trefil jsem tě. Tak a máme první bod. Skvělé, Davide, no to si udělal úplně perfektně. Ale to bylo nefér. Já jsem ještě vůbec nebyla nachystaná. No, ale ta hra už začala. Jestli to teď ještě všechno kvůli tobě prohrajeme, tak to pěkně schytáš. Ale prosím tě, uklidni se, že jsme teprve začali. No, tak teda dobře, tak já jsem venku. A teď mám ten míč? Ne, ty tady zůstaneš na straně a 5B má ten míč. Haka té hře vůbec nerozumí. Vždyť to každý zná, že je na měsíci nebo kdo. Tak, házej! A ty to umíš, to zvládneš. Teď ještě David podporuje tu holku. Davide! Hanko, co je, já teď nemůžu, teď hrajeme. No já jsem jenom chtěla říct ahoj. No Hanko, já teď nemůžu, teď vidíš, že hrajeme. Tak, ale já jsem chtěla říct jenom ahoj. No, teď už jsme se pozdravili. Haha, Davide, jsi venku. No tak teda díky, to je teda jenom kvůli tobě. Davide, viděl jsi můj sportovní outfit? No vypadá to nějak prapodivně. Tak a teď je to 1-1. Hanka je venku a David. Teď se musíme snažit. Takže 1-1. Jeden point A, jeden point B. Hurá, hurá, 5A. Vedeme, hurá, hurá, 5A, 5A. A to zvládneš, Teso, házej. Jenom musíme trefit Johna. No to samozřejmě není žádný problém. Ona hodila úplně vedle. Tak a teď má ten míč David, ne? Tak teď můžu někoho trefit a půjdu dovnitř. Tak ho si vyberu. Hurá! Trefil jsem ji. To nemůže být pravda. Čole, já jsem tady zpátky. A zrovna dneska hraje proti Filipovi. Tak já Davidovi ale dneska fandit nebudu. Já doufám, že hodí vedle. Filip je náš poslední hráč. To je tak napínavý. Neboj, Filipe, ty to zvládneš! Trefili jsme!
Hurá, a kdo je teď vítěz? Samozřejmě, že my. Hurá, hurá, páta B. Very good, very good. Takže páta B vyhrála první disciplínu. Oh, to byla moje vina. Ale Davide, nic se z toho nedělej, ty jsi se dobře držel, byl jsi úplně poslední na hřišti. No tvoje vina to nebyla, Filipe. Spíš Hanky, tu trefili jako první. Ronja, ale teď je to týmová hra, taky tě trefili, to nebyla moje vina. No, musíme držet všichni dohromady. Tak, pátá A. A next discipline je basketbal. A basketbal to mi jde. Tak, to zvládneme. Hurá! Tak, máme k dispozici jenom tu malou tělocvičnu, takže 3-3. Ono, už to začíná, já ještě nemám na sobě dres. Já mám ten míč, já to trefím. Hurá, 2 body. Vedeme, super. No, já jsem vám to říkal, že mi to jde. No, skvělý. Oh, oni začali beze mě? Vždyť já jsem ještě nebyla oblečená. Nemusíte přece jázet, že jsem přišla. A oni ne, já se i pro mě. No, to nevadí. No, je opravdu nejlepší hráč. Je mi to líto, ale já myslím, že nevyhrajem. Hurá! A tentokrát jsme vyhráli, my jsme nejlepší. No, opravdu, dobrá hra, dobrá hra. 7-2. Oh, skvělé, Filipe, to se ti povedlo. Tak a teď poslední disciplína, fotbal. Potkáme se venku. Fotbal? A já jsem slyšela pana kouče, že budeme střílet i penalty. A podívejte se, kdo stojí v brance. To je skvělé, že jako profesionální fotbalista máte čas tady zaskočit na našem sportovním dni. Ahoj, bratránku, to snad není možný. To je ten její bratranec, ale ten hraje fotbal profesionálně. To je přece nefér. To prostě prohrajeme. To je jasný. No, to je jedno, ale budeme se snažit a třeba to zvládneme, kdo ví. Tak, každý má jednu penaltu a budete se střídat. A my jsme jenom 5 a oni jsou 6. No, tenhle sportovní den já se vůbec nestíhám převlékat. No, ale teď mám svůj fotbalový outfit. Tak, já vám teď ukážu, jak to umím. A... No, já jsem vůbec nevěděl, že už začínáme. Doufám, že si nebudu myslet, že to dělám kvůli Luize. No, on to určitě nechal na schvál kvůli jeho sestřince, ale pozor... A ne, vedle. A... On to chytl. Hurá! Tak, kdo je teď fotbalový profík? O, Filipe, skvělý, ty jsi nás zachránil, je to teď 1-1. Podívej se na to, jak ho úplně oslavuje. Teď jsem na řadě já. Hurá, trefa! Aha, Hanko, viděla jsi to? Taky jsem dal gol. No, dobrá trefa, ale přece jenom jsi proti týmu. Oh. Já jsem to netrefila, chytl to. Pane kouči, já vím, že to jsou úplně vedle, nemůžu ještě jednou? Jo, a teď je to vyrovnaný. Já jsem tak nervózní, to je tak napínavý, kdo asi dneska vyhraje. Pátá A nebo pátá B? OK, tak máme tu skore a střílíte jenom vy dva. Kdo dá gol, tak vyhrává. Já chci začít, já to určitě zvládnu. No, to bude určitě skvělý a já to určitě netrefí. Oh, ne, já jsem uklouznul, ta tráva je mokrá. Oh, ne, jestli to teď trefí, tak ty ostatní vyhrály. Oh, všichni mě sledujou, všichni záleží jenom na mě. No tak to bylo opravdu ofousek, ale vy jste vítězové. No ne, jak je to možný, že vyhráli oni? No, je mi to líto. A Luizo, já jsem musel zůstat fér, to je líto. A to bylo skvělý a ještě jsme vyhráli. Škoda jenom, že mě David celou dobu ignoroval. Hanko, dobrá hra? To jste zvládli perfektně.
To je od něj milý, že nic takovýho řekl. Já jsem myslela, že bude naštvaný, ale všechno dobře dopadlo.